krásný den u videa, které vzniklo po mojí nemoci, která ještě není z celého konce. Tak asi odpovědu, je vám jasné, že pojedeme tady s touhletou dlouhou kráskou, což je Mercedes-Benz O305. Já jsem tady zakotvil trošku hloupě. Je vidět, že 14 dnů bez natáčení se na mě trošku podepsalo. Takže už i příjezd na první zastávku je problém. Mapa Neuendorf. Linka z Vící 19 minut. Takže jsme mohli být docela rychle hotový. Cestující už máme nastoupený. Protože samozřejmě první pokus o natočení se nezdařil. Tak. Jdeme na to. A samozřejmě s mým štěstím to začíná dobře. Se podívat na autobus. Máme takovou chviličku času. Máme tady reklamu na rádio, které hraje hudbu z 80. let. V době, kdy jezdili Mercedes-Benz O305, to byla nejmodernější hudba, která byla k dispozici. Se asi podařilo ten název vyslovit špatně tady té mapy, je to Neuendorf z toho SK, které jsem tam řekl, takže omlouvám se za chybičku. A my jedeme na zastávku Johann Peter Hebel Schul. Takže tady máme nějakou školičku. Jsem asi zabloudil, nebo jsem tu zastávku neviděl. Ale teď jsem správně na... Třetí zastávce. Tam jsme měli projet. Zastávka číslo 4 je Braunschweigerstraße. Jinak se zdá, že se mi tu a tam zase něco někde přehrálo, nějaká mapa. Protože bych se divil, že v době, ve které jedeme, už tady jsou chodníci pro, zvlášť pro cyklisty a zvlášť pro chodce. Tak
jsme tady měli doprava. Já jsem si to musel jít ověřit, že mi tady trošku máte ty šipky, co se tady jako vidím. Jinak natáčení tohoto videa běží přes Twitch, takže už mu tam píšou diváci. Jeden z nich říká, že mi pošle správné textury. To by bylo super. Tady je trošku složitější přejezd přes všechny pruhy. A já jsem měl jít tamhle tím zadnějším. Tradiční chyba v Neuendorfu. No, tak čertové, no, jako hod nedostanu přednost, protože tady ta křižovatka umí vložit mezi fázy. Takzvanou malou zelenou. Tady vypadne až na čas. Ale už by to jako mohlo padnout, co vy na to? Pátá zastávka je Tierpark. Výstup nemáme, nástup taky ne. A je zajímavý, že když to tady ukazuje, to ukazuje, jako aux si ukazuje o zastávku jinak. Že Tierpark je viditelně až tady. Tak je hezká ptákovinka. Guten Tag, morgen eine Tageskarte bitte. Einmal normal bitte. Dankeschön. Pojedeme rovně. Hned jak nám to tady dovolí. Jezdím se kam přimutala třelinka 311, takže tady jezdíme. Jezdí dvě hráčem, jezdí tam linky. Einmal normal bitte. Dankeschön. Eine Fahrkarte bitte. Dankeschön. Ja, wie bleibt das Heim Mapu Neues Dorf? Da ist die Tisch, existuje několik verzí. Mapa Neuersdorf 2016, která je maličko jiná než ta, kterou mám já. No, mapa je to jednoduchá. Když se podíváte, tak u mě jede na neuvěřitelných 43 frameů. Což je věc, která neumí. Neumí mnohé mapy. Ano, jako je vizuálně jednoduchá, takže ti, co chtějí sledovat krásné nové moderní objekty, tak když se kouknou tady, tak tady je nějaký takový základ. No, tady nejsou nachlesené přechody. Štěstí první chodec si to uvědomil včas. A nevlezl před nás, no ta druhá tam. A věděl, že to stihnu nějak uřídit, tak se tam vlezla.
Což vzhledem k tomu, že tady nejsou sama chory, tak je to úspěšně naprogramováno tady ten přechod. Heinrich Heinech Strasse je zastávka, kam se vám teďka podařilo dobrzdit. Zastávka číslo 8. Auxi už říká, že bude pojedeme na Herrenbrück. Já musím ty zadní dveře tam zavírat dlouho. No a to necelých 400 metrů bude na té zmíněné zastávce. Která se odkazuje právě tím blíkem na nějaký most. Na jaký pak asi? Asi na ten, po kterém teďko jedeme. Dveře se nám zavírá na čidlo. A ty jedny dveře padají docela pozdě. Krásně, elegantně. Tak to má být. Samozřejmě jsem si nestihl dopředu přečíst na Auxi tabulku s zastávkou číslo 10, na které budeme zastavovat podle zvonečku, který se ozval. Donaustrasse, dobře, dobře. Tak, nebudeme pokračovat dál. A to vyrušení, které proběhlo, tam nechám záznamu. Protože i nemocné dítko chce jíst. Tentokrát mi bude uděláno. Když bych si mohl udělat sám samozřejmě. Podívej vás si od Skirš, jestli tu rychle správně jméno zastávky. Prostě nikdo řebobnou. Příští zastávka bude Siedermarkt. A přes příští bude Rathaus. Takže budeme někde v centru města. Tomu tady i ty uličky a stav silnic odpovídá. Na náměstí. Tak, zase tradiční chvilka napětí. Tak, na chatu na Twitchi vidím Dunajská ulice, no tak jako, proč by ne?
V podstatě to Donaustrasse to tak jako i je. Tak se vyvolala zastávka Siedermarkt. A zapomínám, že mi na si ukazuje o plus jedna. Haló. Haló. Byly prostřední dveře zavřený, takže sám to mohli být docela rychle. No jo, Ale tu zelenou nám to nepřivolalo. Co je tu? Guten Tag. Morgen. Morgen. Guten Morgen. Zkouší mají trpělivost s těmi prostředními dveřmi vysloveně. Stadtgarten, městská zahrada. Než aby šli k nám řidiči, tak si čudítkem otevřou vlastní dveře. Šipky na obě dvě strany, což znamená, že 311 se s náma loučí, ale teď je otázka na kterou stranu. Na Eberplatzu. No, jsem dokonce získal ještě někde linku 302, pane jo. My jsme 301, takže jdeme doprava, dobře. Hallo. Guten Morgen. Morgen. Eine Kurzstrecke bitte. Panenka si vzpomněla, že chce vystupovat. Tak, říkali jsme doprava. A asi máme čas se podívat na jízdní řád. Jedna průjezdná zastávka konečná.
Budeme mít odbyto. Mě pak kaříček trošičku zlobí. No, ať už otvíral dveře nebudu, to už je výsměch. Zdá tak ještě někdo s náma pojede na to nádraží. Guten Tag, eine Tageskarte bitte. Tady to s klobáčem jde blbě. Asi dám pauzu, protože si prodejme ty šipky. Protože tady nás tomky je doprava. Doleva samozřejmě. Nevím, proč mi to nutí říkat ty směry opačně. Jako bych snad byl zubař nebo co. Tak tím pádem máme odpracováno. Tak se podíváme výsledky. Já se s vámi loučím a přeju vám krásný zbytek dne. A zase někdy příště. Na viděnou.